chtěl bych vás jménem festivalu Kačeři pozvat na náš druhý ples, který se koná k výročí 10 let našeho fungování. Konat se bude 28. února v KD Březnice a těšit se můžete na přehlídku United Colors of Benetton, na barmanskou show, vystoupení Vojtána, soutěže a další překvapení. Tak ještě jednou, 28. února od 20.00 Kulturní dům v Březnici. Kačeři jdou do gala a těšíme se na všechny z vás. Ahoj!